Krásný den. Já vás zdravím. A já bych tady s vámi dneska chtěla rozebrat trošičku tak tabu téma, co se týče populace, a tím tématem je shibari. Ne určitě tak, jako známe, protože spousta z nás ho zná v takovém tom pojetí bolesti, úchylky, ale já osobně jsem v tom našla mnohem větší propojení s tělem, s myslí. A chci podotknout, že tohle je pouze a jenom můj názor, moje zkušenosti a ty já předávám. Takže bych se chtěla dneska podívat na téma shibari, ale z pohledu i psychiky a propojení psychiky, uzdravování traumat. A proto jsem nazvala tuhle masterclass o shibari vědomá brána k tělu, intimitě, důvěře a léčení. Tak jo, pojďme dál. Tak jo, kdo já vlastně jsem? Moje jméno je Monika Todd. Jsem mentorka ženské síly a snažím se dostat ženy zpět do své energie, do svých kořenů, zpátky tam, odkud naše energie může vyzařovat směrem ven a ne vlastně, aby nás ubíjela. Já jsem maminka 2 dětí, teď už 14 a 12 letých puberťáků a prošla jsem si v životě neúplně lehkým dětství, kdy byl násilnický otčím, pokus o znásilnění. Pak jsem si teda přešla s těma toxickýma vztahama, který jsem znala, do svých dospělých vztahů, kdy jsem teda 15 let prožila v toxickém narcistickém vztahu, teď už s ex-manželem. A od té doby vlastně začala ta moje dráha uzdravování se a pochopení sama sebe, kam vlastně patřím a tak nějak je to taková moje bublina, takový moje obsáhlý téma, kdy ženská síla není jenom o malování se a vyjadřování, ale podle mýho je to hlubší. Ty kořeny té ženskosti jsou mnohem hlubší, než vlastně já jsem byla naučená, protože moje mamka už nás potom vychovávala sama, takže já jsem byla v té mužské síle nevědomky, i v dospělosti a proto jsem si přitahovala takový vztahy nejspíš, jaký jsem si přitahovala. Na můj dráhu, na moje poznání o shibari mě přivedl momentální nynější přítel, tak byl takový jako nenápadný, nenásilný, vlastně my jsme se o tom bavili. Mě to teda vždycky zajímalo a vždycky se mi líbila ta vizuální stránka shibari. A tak nějak jsme zkoušeli poprvé, pamatuju si na moje první svazování, vlastně jsem věděla, že v této komunitě a v této bublině získáme mnohem víc, než jsem si dokázala vůbec představit. Protože to prostě není pro mě jenom o bolesti, není to o nějakém uspokojení, ale je to vlastně o důvěře, propojení, nějaký submisivitě a vlastně mě to hrozně dává smysl, co se týče té ženské síly, protože ženská síla je submisivní. Ať chcem nebo nechcem, může být silná, ale pořád by měla být submisivní. A znova říkám, je to pouze a jen můj názor a moje zkušenosti. Tak jo, pojďme se podívat. Shibari svazování je vlastně tradiční japonská technika, která je zaměřená na vizuální stránku a na trošičku jinou část těla, než je sexuální, jako klasická bondáž. Kořeny shibari vlastně jdou mnohem hlouž a někam úplně jinam. Bylo to vlastně omučení, byl to nástroj vymyšlený samuraji a později i policií používaný v období Edo. A byla to technika na absolutní znehybnění a psychického týrání zajatců. Je docela zajímavý, jak se technika, která je vlastně určená na mučení, dostane do techniky, která je, jak bych to řekla, slastí, která je vlastně možná léčením pro někoho, když to vlastně byla mučící nástroj. A v dnešní době je vlastně shibari používané jako technika umění. Některé úvazy jsou opravdu složitý technicky, ale jak je tady na těch obrázkách vidno, na tom slajdu,
tak když se to použije správně, tak je to nádherná vizuální stránka. A spoustě lidem se to líbí, i když to není technický, není to prostě, jak bych to řekla, je to v pohodlí ložnice nebo na nějakém workshopu. Spoustě lidem se líbí i ta vizuální stránka, aniž by to byla modelka. Nezáleží na tom, jestli máme 40 nebo 80 kg, záleží na preferenci té dané osoby. Ale líbí se mi vlastně tato zcela úplně jiná podoba, než vlastně bylo shibari původem daný. Tak jo, jdem pokračovat dál. Základem shibari svazování je v této době a vůbec právě v tom shibari je bezpečnost. 100% důvěra a souhlas obou vlastně zúčastněných. Nejde tam takový to, já tě svážu a pak tě zlochtám. Absolutně ne. Pokud někoho vážete, anebo souhlasíte s tím, že budete vázaný, očekáváte tam tu 100% důvěru, ne-li 1000%, protože je to něco, čím se potom stáváme hodně zranitelným. Představa toho, že jste svázaný a nemůžete se hýbat a někdo by vám chtěl ublížit, nebo byť si z vás jenom udělat srandu, odejít z místnosti, nechat vás tam, je prostě na psychickou stránku strašně, jak bych to řekla, je to prostě, po psychické stránce je to nemyslitelný. Proto, je tam ta bezpečnost a souhlas obou zúčastněných naprostá priorita. Přesto prostě není cesty nějaký dál. Pokud si s partnerem úplně nevěříte na 100%, nepromluvíte si o tom, nechoďte do toho. A nebo do toho choďte jenom do té míry, dokud byste se sami mohli odvázat třeba jednu ruku nebo nohy a ruce mít volný, protože nohy si odvážete. Je potřeba mít, já možná nevím, jestli teďka o tom budu ještě mluvit dál v dalších slajdech nebo ne, co se týče bezpečnosti po uvázání, je tam nutnost mít i takzvaný trauma nůžky, kdyby právě ta dotyčná nebo dotyčný, ten svazovaný, dostal nějaký psychický blok, tak aby se to prostě rozstříhlo. V tu chvilku nezajímá žádný pro vás nikoho, zajímá nás pouze psychický stav dotyčného. Tak jo, trošičku z té bezpečnosti a pokračujeme dál. Já bych teďka chtěla takový malinký cvičení pro vás. Zamyslet se, co vlastně pro vás znamená intimita. O čem to je? Někdy totiž máme takový bloky, že vlastně nevíme, co to je. Něco nás někde nám něco vadí. Tady uvědomte si vlastní vztah k tématu a připravte i tělo, i mysl na ten zážitek, protože je to opravdu zážitek. Není to práce na 5 minut, i když může být, ale z vlastní zkušenosti vím, že je to práce minimálně na půl hodiny až hodinu. A tady určitě je důležitý zamyslet se, proč nás to láká, proč nás to fascinuje a tak důležitý je to nehodnotit, protože ta hodnota toho jsem divná, jsem uchylná a tak, máme většinou přebraný jenom z těch lidí a pak vlastně neumíme projevovat své emoce, protože se bojíme prostě toho, že budeme divní před mnoha dalšími lidmi. Já jsem si tady před 2-3 lety, možná ještě před rokem, no to možná díl, 2 lety, nedovedla představit, že tady budu mluvit na téma shibari a ukazovat své svazované tělo a vlastně vůbec tou myšlenkou jít na povrch, takže a byla to dlouhá cesta. Proto je důležité zamyslet se nad tím, proč nás to vlastně vůbec láká. A nepotrvá vám to být díl jak, nevím, 1 až 5 minut prostě, maximálně. Dáme si tady teďka trošičku edukace, protože si myslím, že to je docela důležitý. Lidi, co už to znají, je jim jasný, i která role je která. Pro lidi, kteří to vůbec neznají, je tady právě trošičku té edukace. Aby jsme trošičku pochopili role. Já možná tady budu trošičku slídit v tom, co jsem si tady napsala, abych byla
v obraze. Takže možná koho to bude rušit, předem se omlouvám, ale nedá se svítit, protože já potom vypadnu z tématu a je to pryč. Takže jdeme teda na to. Pochopení rolí. Jsou tam většinou vždycky 2 osoby. Tak, jak jsem to teda zažívala, já nevím, jak je to dál, do nějakých hlubších sfér šibari svazování, co se týče opravdu té komunity hluboký, jsem já nestoupila ještě. Jsem momentálně na povrchu, kdy máme prostě 2 osoby. Jedna osoba je ta, která váže a té se říká Rigger. Druhá osoba je modelka, které se říká vlastně shibari modelka. Je to ta vázaná osoba. Nemusí to být tak, že muž váže a žena je modelka. Může to být v obráceně. A většinou je Rigger dominantní, což to tak i vypadá. Vizuálně někoho sváže a ten dotyčný se nemůže bránit. A vyzkoušela jsem si i druhou variantu, viděla jsem i druhou variantu, kdy vázaná, jako ta, která by měla vypadat jako, že je submisivní, je vlastně ta dominantní a ukazuje tomu Riggerovi svým tělem, svým mluvením, jak chce být vázaná, protože někde se nám to líbí víc, někde míň, někde nás to víc tlačí, dneska chci vázat ruce a není to vlastně jenom o tom, že Rigger přijde a řekne, teď tě svážu a svážu ti ruce a modelka bude jenom tak jako submisivně koukat a nemluvit a nic vlastně neříkat a jenom přikyvovat a tak dál. Ale je to o tom, jak bych to řekla, rozmluvě, o té komunikaci. Protože občas ta modelka má prostě chuť na to, hele, dneska mi svaž nohy. Hele, dneska mi svaž ruce. Chci tenhle úvaz, chci se cítit víc jako v sobě, chci být víc otevřená, chci, aby to bylo víc erotický, anebo chci, aby mě to možná trošičku bolelo, protože potřebuji ze sebe vyndat nějakou frustraci. Takže to, že je Rigger, neznamená, že musí být dominantní. A to, že to je třeba žena, neznamená, že muž je v submisivní, tedy modela vázaného, jakože míň, že prostě je v submisivní i v životě. Tak to absolutně není. Takže snad tady máme tak nějak jakoby všechno, co bychom měli mít a můžeme pokračovat dál. Někdy se může stát, že ale partnera nemáme. Chtěli bychom to vyzkoušet a vlastně je to pro nás i bezpečnější, protože v případě, pokud to neznáme, je vlastně solo vázání pro nás mnohem bezpečnější forma. Takže neznamená to, že nemáme partnera, i když jdeme tomu v té komunitě, když jdete nějaký workshop, zapíšete se a kolikrát jste spojení s partnerem, který ho vlastně vůbec ani neznáte. Ta komunita takhle funguje. Můžete tam přijít v páru, anebo se tam můžete s někým seznámit. Vlastně je to skvělý prostředek na to seznámit se s novými lidmi, možná i s partnery. Každopádně to, že nemáte partnera, není limitující. Sami si můžete uvázat nohu, kotník, nohy k sobě, dokonce ruku, můžete se někam přivázat, můžete si ji zavázat za záda. Je spoustu možností, jak si to vyzkoušet ve svém vlastním poli, v té bublině toho, jak bych to řekla, té bezpečnosti. Možná vyzkoušet, co to se mnou dělá, co to dělá ten provaz se mnou, může to být víc intimní, dokonce to v nás může probudit i takový ty choutky, které jdou potom dál. Takže vlastně možná bych řekla, že solo vázání je pro nováčka mnohem bezpečnější a přijatelnější formou. Takže to neznamená, že pokud nemáme partnera, nemůžeme si začít hrát. Tady bych chtěla říct, já osobně jsem si myslela, že to je úchylka. Možná je. Ale možná je to právě naopak. Já, když jsem vstoupila do té komunity těch lidí, když jsme začali jezdit na workshopy, když vlastně komunikuju s partnerem, tak vlastně já jsem zjistila, že mě hrozně překvapilo to, že tam chodí lidi, který absolutně byste o nich neřekli, že něco takového dělají. Jsou to prostě klasický lidi, kteří chodí do kanceláří, kteří chodí do fabriky, pracují v obchodě, jsou to podnikatelé. Na první pohled to na těch lidech není poznat. Jsou to usměvaví lidi, kteří jsou obyčejní a docela vlastně vyrovnaný.
Což mě na tom vlastně překvapilo fakt nejvíc, protože já jsem čekala, že tam budou chodit takový ty lidi v těch latexech a nevím, prostě svázaný ty vlasy do toho culíku, ty rudý rtěnky a že vlastně ty lidi budou jako vidět, je to na nich vidět na první pohled, takový to, co jako známe z těch televizí a nevím, z časopisu a z internetu a ze sítí jako takových, ale vlastně to vůbec není pravda. Na první pohled to na těch lidech nepoznáte. Nepoznali byste to na mě, nepoznáte to. Pokud to ty lidi nebudou chtít, tak to na nich prostě nepoznáte. Každopádně, jestli je to úchylka, možná. Možná ne, možná jo. Pro někoho ne, pro někoho jo. Záleží, z jaký té strany si to vezmete. Ale na druhou stranu, kdo z nás dneska není úchylný na něco? Prostě úchylky jsou dneska normální. Byly, budou a jsou. Takže zase záleží, jestli je to vhodný pro vás, anebo ne. Pro mě je vlastně shibari o spojení. Zjišťujete tam své hranice, zjišťujete svou intimitu, svou sexualitu, kam až vlastně jakoby můžete zajít. Když si vzpomenu na své první uvázání, tak si pamatuju každý tah toho provazu. Každý ten pocit, co to ve mně zanechalo, tu nervozitu, vlastně, když jsme to s přítelem, teď už přítelem, předtím to nebyl ještě můj přítel, dělali, svazovali. To samé vlastně ucítíte s každým dalším svázáním, ať to děláte poprvé, ať to děláte postý. A pokud vlastně tady se dostáváme do té ženské energie, protože ta ženská energie vchází dovnitř, je mínusová, prostě přijímá ty energie, když to ten mužská energie je dávající, je plusová. A vlastně už tady můžeme vidět, zda jsme vůbec schopní přijmout ty dotyky, tu energii toho muže, toho dominantního, toho rigra. Protože, jak už jsem řekla, není nutný to mít z pohledu muž-žena. Ale já to teda měla z pohledu toho, že můj rigr byl muž. Takže to tady teďka celé budu takhle, se omlouvám, že se chce pšiknout. Je to pravda. Takže vlastně už jenom při prvním tom začátku toho svazování zjistíme, na který té fázi jsme. Umím přijímat, umím být ta submisivní, umím prostě být tou ženou, tou slabou, tou slabší verzí sebe, protože ve spoustě z nás jsou ty traumata, musím to zvládnout, nemůžeme se opřít o ty druhé osoby. Bohužel byli jsme k tomu možná někdy donucený a když už to není potřeba, tak si to vlastně děláme sami. Ale co tím vlastně dokážete ovlivnit? Já to tady teďka budu číst, protože je to před dlouhou dobou, co jsem to vlastně zažila. Vlastně zjistíte tím, jakou má náladu ten partner, naučíte se vnímat jeho energii, s jakou vlastně tou energií váš váže, protože někdy je ta energie sexuální, víc jako takový to pojď sem, takový to teď prostě bych tě tady opřel a někdy je to pečující a je to zajímavý, ale je to opravdu cítit z toho partnera a vlastně se dostáváme do toho vnímání, tedy do té ženské části, kdy vnímáme pohyb nejenom náš a nejenom ty naše traumata, ale vlastně všechno, co ten partner má. Nehledě na to, že váš partner, buď buď modelka nebo rigger, dokáže ovlivnit celou náladu toho svazování. Většinou, i když vlastně ne většinou, není to většinou rigger, je to prostě o tom, kdo je v tu chvilku ten dominantnější. Poznáte na svém partnerovi pokaždý, když bude mít nějaký zvrhlý myšlenky, nebo začnete vlastně vnímat jeho energii, což se týká i zvrhlých myšlenek, protože ano, dospělé osoby, sex je 50% našeho vztahu, ať chceme nebo nechceme, pokud to nefunguje v posteli, nebude nám to fungovat nikde. Tak.
Podíváme se dál. Já bych možná začala od začátku. Otázky. Nevím, jak začít. Možná bych chtěla, ale nevím jak. Proč vlastně chci zkusit svazování? Možná bych se na to mohla zeptat sama sebe. A jak už jsem řekla, neanalyzovat, protože nám vystoupí z hlavy ty nálepky těch lidí, co nám kdy řekli. Nálepky vlastně komunity, ve které žijeme, nálepky té populace a někdy to může být prostě zvrácený myšlenky. Ale i to jsou myšlenky a vlastně tím začínáme přijímat sami sebe, protože začneme přijímat to, a jsem možná opravdu nějaká jako úchylná, mně se prostě líbí, když mi někdo sváže nebo drží ruce a bojíme se to jenom přiznat. Pokud to nepřiznáme my sami sobě, tak to nikdy nepřiznáme tím dalším lidem. Další věc je, co od toho očekávám. Z mý zkušenosti opět a v mnoha případech je neočekávat nic, protože každá ta situace svazování, každá ta energie vám dá něco jiného. Budete na workshopu, je tam určitá komunita lidí, ta komunita lidí udělá úplně jinou energii. Vy se ráno zbudíte, máte úplně jinou energii, když půjdete do lesa někam, kde se zkusíte svázat, je tam úplně jiná energie a pokaždý vám to dá něco jiného. A proto je lepší neočekávat vlastně vůbec nic a jenom to nechávat přijít k sobě, co mi to chce dát. Single svazování. Proč ne? Už jsme se o tom bavili, že to je vlastně docela fajn začátek. A ještě další otázka je, co když nemám provazy? Moje odpověď? Nepotřebujete. Já jsem byla na prvním workshopu a tam nám vlastně lektorka říkala, že její první svazování bylo prádelní šňůrou, takovou tou, co věsíte na to, abyste tam pak pověsili prádlo. Zkusila jsem všechno. Zkusila jsem klasický provazy, bavlněný provazy, ty jsou třeba příjemnější, ale nejsou zas tak kvalitní. Můžete se nechat svázat tím páskem od županu nebo od kabátu. Můžete si nechat přivázat ruce. Byla jsem přivázaná pouty. Je to jedno. Absolutně je to jedno. Jde o bezpečnost hlavně, to, co se utahuje. Většinou je to takový právě ty bavlněný, oni se jako hodně utáhnou a vy je potom nerozvážete. Takže to chce dělat ze začátku, ne úplně hodně utahovat ty uzly, protože pak to nerozvážete a nedostanete z toho tu partnerku nebo partnera a musíte z toho vystříhat. Takže určitě bych nedoporučovala na první svazování, když nemáte zkušenosti, žádnou právě šňůru, kabel, nic, co je vlastně drsného, protože to pro toho modela, pro tu modelku vázanou, musí být hlavně příjemný. A to určitě kabel, pokud jste v začátcích, není. Maximálně možná je to v době, kdy už jste na to zvyklí a chcete jít prostě hloubš a chcete jít na to jako tvrději. Takže bych doporučila třeba právě, pokud nemáte provazy, pásek od županu má doma asi úplně každý a to bohatě stačí, jak na single vázání, tak na vázání v partnerství. Prvotně bych doporučila navodit tu energii, takzvaný, já tomu říkám, mini rituály. Za prvý, už jsem to říkala, zdůrazňuji to znovu, není to věc na 5 minut. Ne v začátku a ne pro ty, co to chtějí vyzkoušet. Je tam důležitý čas, pomalost, žádný rychlý ukvapený věci, protože než ta modelka, která je třeba vázaná, řekne, vůbec se odváží říct něco, že jí je něco nepříjemný, aby to třeba 3x, 4x převázal, protože tam jí to bolí, tak je to proces. Chce to prostě ten čas, kdy si předtím můžeme dát, nevím, voňavou koupel, zapálíme si svíčky, uděláme si takový to intim show a je to důležitý, protože pokud se nebudeme cítit bezpečně, neotevřeme se tomu celému procesu, který je vlastně shibari, který by nám mohlo jakoby dát ten proces, tak se neotevřeme, protože budeme
zavřený, nebudeme v té psychické pohodě. Takže mini rituál předtím je úplně skvělý. Je to úplně jedno, co uděláte. Pokud si dáte předtím kafe, popovídáte si, sednete si na zem, pokud si zapálíte svíčky, vykouříte si místnost, uděláte si spolu bublinkovou vanu, nebo prostě jenom se budete pomaličku mazlit. Je to úplně jedno, je to na vás, je to na té vaší fantazii. Vlastně už tady probouzíte tu fantazii těch dvou, toho partnerství, protože po mnohaletých vztazích na to spousta z nás zapomíná, na ty intimní věci, které nejsou o sexu. Jsou vlastně jenom se sexuálně, možná trošičku pod textem a takový ty začátky toho randění, tak vlastně tím si to jakoby připomeneme. Tímhle mini rituálama a tím takzvaným uděláním si intimčo si připomeneme to, jaký to vlastně bylo randění na začátku. Důležitou součástí je vlastně i propojení s naším tělem, s vlastním tělem i s partnerovým tělem. Tady jsou ukázané různé masáže, hlazení, pírka jsou skvělý, opravdu příjemný, jakýkoliv pírko, je to úplně jedno. Může to být možná i mašlovačka, může to být třeba i bičík, i to je vlastně povolený. Skvělý je to, když partnerce zavážet oči a ona vlastně nevidí a musí jenom vnímat, protože zase otevírá se jí to tělo. Tím, jak zamezíme jednomu, teď si nemůžu zase vzpomenout to slovo, jak prostě uzavřeme jeden smysl tím, že zakryjeme ti oči, přestaneme vidět zvenku a začneme vnímat v tom těle. A to je právě to pomalé otevírání toho těla, kdy cítíme, jestli nás ty chloupky, třeba tím peříčkem, jak nám to jede po těch chloupkách. Já jsem třeba zjistila, když mám ohlaný nohy, tak to tam vlastně vůbec necítím, protože veškerý ty doteky jdou přes ty chloupky, co máme na tom těle. A může to být někdy drsný, může to být někdy jemňunký, přesně jako to pírko a tím vlastně začneme propojovat to tělo. Můžeme v tuhle dobu na sebe můžeme vlastně sahat vzájemně, protože otevření i toho rigra je docela důležitou součástí, protože pokud rigr nebude otevřený k tomu, co dělá a k té energii, kterou chce předat vám, tak se to tam nikdy nepropojí. Všechny tyhle techniky jsou o tom propojení, otevírání těch těl, otevírání té komunikace, dovolení si těch, jak bych to řekla, těch vzdechů, těch tohle se mi líbí. A vlastně i otevření toho krku, té komunikace. Všechno tohle je docela důležitou součástí. Tak já se mu napiju. Tak. A můžeme pokračovat dál. Jak už jsem říkala, není to o tom, kdo vládne. Je tam sice dynamika dominance versus submisivita, tedy dávajícího, dominantní plusová energie versus přijímacího, submisivního, minusová energie. Proto většinou je to tak, že chlap je v té pozici rigra, ale jak už jsem řekla, nemusí to tak být. Ten, co přijímá, tedy submisivní, by měl být víc pasivní, protože jenom tak může vnímat ty dotyky, intenzitu, sílu, energii. Ale to neznamená, že ta slast toho celého procesu není pro obě stejná, protože jsou osoby, které chtějí být v dominantní energii a jsou osoby, které chtějí být v té submisivní. Neznamená to, že si to nemůžeme občas vyměnit. Mě občas baví být v dominantní verzi, ale nevydržím to dlouhodobě. Je to pro mě prostě krátkodobá záležitost a já si to víc užívám v té submisivní. Takže to není daný, hele, já teďka budu submisivní a budu submisivní dál, do nekonečna. Ne, pojďme si to zkusit i v obráceně, protože jak nejlíp poznáme na tom, co děláme tomu druhému člověku, než tak, že to někdo vyzkouší na nás. Pokud někdo na nás vyzkouší, jaký je to mít tenhle úzel tady a jaký je to mít tuhle pevnost toho úvazu, jaký je to mít svázaný ruce, pokud to nezjistíme,
jaký to je, nemůžeme to předávat dál a nemůžeme s tím pracovat s tím dalším člověkem, kterému to chceme předat. Proto je docela vhodný si občas ty role vyměnit, nehledě na to, že jenom brát od někoho není nikdy dobrý. Občas je ta polarita toho dávání a braní skvělá vyměnit. Co je nejdůležitější součástí vlastně celého shibari, je určit si bezpečný slovo. Je to ta nejdůležitější část na začátku, protože každý z nás má nějaké hranice. Někam můžeme dojít. To, že já mám hranice tady, neznamená, že partnery nemá tady, anebo tady. Když budeme chtít dál, on nám řekne, ale já už dál nechci. Nebo on bude chtít dál a nám už to bude nepříjemný. Tím vlastně, jak postupujeme dál a dál, se nám ty hranice jako posouvají dál a dál. Ale není dobrý v tomhletom absolutně jít za nějaký naše hranice. Ano, pozorovat to, je to moje hranice, je to jenom ta hlava, anebo je to opravdu to, kam už nechci, teďka nejsem schopná momentálně jít dál, tak si řekneme prostě to bezpečné slovo a tím to hasne. A musíme to tolerovat na 100%. Není to takový, ty si vymýšlíš, prosím tě, hele, tak ne, prostě někdo řekne bezpečné slovo a konec. Rozvazuje se, tečka. Nic mezi tím dál není. Žádný ale, možná, ne, tečka. Protože my si tím nastavíme hranice, právě kam až můžeme zajít. A co bych ještě chtěla zmínit je to, že většinou je to dobrý říct nějaký úplně takový jako nesmyslný slovo, třeba jako žlutá kavnička s fialovýma puntíkama, protože se může stát, že v tom zápalu té rozkoše, té slasti nebo toho strachu můžeme říct dost, ale vlastně jenom to řekne naše hlava, ale my to nechceme. Nebo stůj, přestaň. A jenom to řekne ta hlava, ale my chceme jít hloubš a vlastně z toho strachu bychom to mohli říct. Je to tam takový rozpolupolný, to dost, možná au, protože jako kolikrát řeknete au, protože vás někdo svazuje a někde se to prostě jako blbě, nevím, tady vám to prostě někde přimačkne, skřípne a vy řeknete au. A pokud si to nastavíte jako vlastně bezpečný slovo, tak v tu ránu se okamžitě rozvazuje a vy vlastně řeknete, ale já jsem to vlastně jako nechtěla. Tak proto je dobrý si říct, který slovo je prostě jako opravdu nesmyslný. Jedno slovo, nevím, fialový krab, nevím, růžová obloha. Je to prostě úplně nesmyslný slovo, který je dobrý říct jako to bezpečný slovo. A jak už jsem řekla, pokud se řekne bezpečný slovo, tečka, konec. Nic tam dál není. A není to, že potom jako selžeme, když řekneme to bezpečné slovo. Ne, je to pouze to, aby jsme zjistili, kde je ta naše hranice. Kam vlastně jsme byli schopni dojít. A je to fakt velice jako nejdůležitější věc, nebo takhle, ne nejdůležitější, jedna z těch nejdůležitějších věcí, který bychom si měli určit vykomunikovat. A zase, učíme se komunikovat, vlastně základ té komunikace. Co by teda mělo být vykomunikovaný ještě předtím, než vlastně vůbec začneme? Vlastně bezpečné slovo, o tom už jsme si říkali. Souhlas se svazováním je další vlastně jakoby důležitá součást, protože prostě pokud, ano, ale já mám tady nějakou choutku, tě zkusit svázat, půjdem do toho a on řekne, ale já na to nejsem. Ne, spousta lidí na to je. A prostě tak a ten dotyčný by prostě začal říkat, tak pojď, zkusíme to, možná tě přesvědčím o opaku. A ona řekne, ale já to nechci. A on to třeba udělá, hele, tak pojď, jdem to vyzkoušet, nebo v posteli prostě jí zkusí svázat. Ne, pokud s tím ta dotyčná osoba nesouhlasí, je není k tomu nakloněná, jako řekne třeba, možná bychom to mohli vyzkoušet, nebo ano, chci to vyzkoušet, nechoďte za tuhle hranici. Pokud znám případy, kdy třeba normálně prostě má manžel manželku, vykomunikujou si, prostě manželka to třeba nechce, manžel ano, chodí třeba právě na ty workshopy, kde si tu svoji choutku, ty své touhy upotřebí, ale není v tom žádný sexuální podtext a manželka vlastně s tím souhlasí, je s tím naprosto v pohodě, oba jsou spokojení, oba jsou šťastní, zažila jsem i to, že takhle nějakou dobu to fungovalo a najednou manžel k tomu tu manželku přived. Šli na to velice opatrně a najednou manželka zjistila, že to je vlastně úplně skvělý. Ale důležitý je tam to vlastně ten souhlas, stejně jako to bezpečné slovo. Je to vlastně úplně na stejným úrovni.
Bez toho souhlasu se vlastně jedná spíš jakoby o nějaký zneužití, takže je to fakt jedna z těch nejdůležitějších věcí. Já bych tady ještě chtěla zmínit, že na našem těle jsou určitý body, kdy třeba nám může začít brnět prst, nebo jsou to prostě určitý jakoby body, které stlačíme, tak nám vlastně přestanou se hýbat prsty. Pokud něčím takovým chcete začít, je dobrý, abyste si zkusili zjistit, kde ty body přesně jsou, protože to už je ta technická část. Já osobně bych doporučila navštívit jako první nějaký kurz, protože tam vám to přesně řeknou. Kurzu pro začátečníky svazování je nespočet. Jsou skvělí a právě vám řeknou ty začátky, kdy, co se vlastně děje, když se zmačkne určitý ten bod, je to vlastně i na ruce, může to být i tady, můžou se z toho stát ne úplně hezký věci, může dokonce ten člověk přestat hýbat, nevím, třeba rukou na furt. Tím nechci úplně zastrašovat, ale pokud byste se chtěli pustit do nějakých hlubších těch hrátek, je určitě dobrý a 100% to doporučuji navštívit nějaký kurz, kde vám o tom řeknou mnohem víc. O tom vlastně, jak funguje to lidské tělo, nebo nevím, v dnešní době na internetu, na sítích, prostě zjistit, kde ty body přímo jsou, případně nějakou knížku. A to, že si svážete třeba ruce, protože máte chuť na nějaký intimnější hrátky a neutáhnete to, tak myslím si, že k tomu třeba není nutný to navštěvovat. Ale tahle masterclass není o tom, jak učit svazovat. Jde o to, že vlastně, když někomu svážete ruce a bude to prostě volný, nebo přivážete ruce k tělu a bude to volnější, tak i tak vlastně jdem spíš do té psychické části, než tím, že bychom chtěli někomu ubližovat, jo, někomu prostě způsobovat takový tu slast té bolesti. To určitě o tom tohle téma dneska není. Takže pokud chce jít někdo hloubš, navštivte workshop, kde vám řeknou, jak vlastně postupovat s tím tělem a jaký vlastně ty následky můžou být, abyste se tomu vyvarovali. Tak, teď si tady dáme nějaké cvičení na vnímání těla. Je to takzvané mapování. Může nám být to nápomocný, kde nám je to příjemný, kde nám je to nepříjemný, protože třeba já úplně nesnáším, když mě někdo šimrá na nohou ze spoda, spousta holek tak možná má, nebo i kluků, a pokud se tam náš partner dostane schválně, tak nám to může být nepříjemný nebo nějakým tlakem. Ale vlastně se pak může stát, že to, co je nám nepříjemný, protože tam, kde je nám tam jakoby nepříjemný, jsou ty centra toho, jak bych to řekla, ty nervové centra hodně blízko té kůže, proto nás to šimrá. To znamená, že co nás šimrá, nám může být i příjemný, protože třeba na krku, třeba osobně to občas šimrá jako blázen, ale vlastně je to jedna z mých intimních partí, kde když se na to šáhne dobře, tak je to pro mě velmi vzrušující. Ale přitom, když bych někomu řekla, hele, se mi nešaj, protože tady mi to lochtá, ale neznamená to, že to pro mě pak nemůže být takový ten push k tomu, k té prostě, jak bych to řekla, k té rozkoši. Proto je dobrý nejdřív si zmapovat na tom těle, kde mi je to příjemný, kde mi je to nepříjemný a použijeme k tomu ruce. Lehtivá místa můžou být velice zrušující, už jsem to tady řekla, kde vlastně je to příjemný a nepříjemný. Můžeme začít klidně i s těma lanama, ale nesvazujeme. Můžeme začít, nevím, tuškou, prostě jezdit po té ruce. Je zajímavý, když si to třeba vyzkoušíte, tak z téhle strany je to velice zajímavý, když tam někdo jako přitlačí na tom, řekl by člověk, že jako vzrušující to vůbec není. A když tu ruku otočíte, tak tady je to taky úplně jiný. A je to právě dobrý v tom zavřít ty oči a vnímat to, kde nám je to příjemný, co to s náma dělá, jak moc nám je to příjemný z téhle strany a jak, nevidíte, a jak moc je to příjemný prostě z toho hřbetu, když prostě tady ten je rozdíl, když máme měkký ten dotek a je rozdíl, když přitlačíme. A
ještě jedna taková věc, když partner otočí váš vlastně ten hřbet té ruky a začne po vás jezdit tímhle způsobem a trošičku tlačí, tak je to naprosto jako zajímavý pocit, který je vlastně úplně jiný, než když prostě jede těma prstíčkama a v tomhle je vlastně ta dominance, jak to jako ukázala takhle ještě na tu kameru, tak v tomhle je ta dominance toho tlaku. Můžeme vlastně i cvičení na důvěru, když právě zavážeme oči, partnerka nebo prostě ta, která má zavázaný, může vést toho svého partnera, kam je to příjemný. A zase učíme se tady komunikovat. Já osobně jsem měla strašný problém s tím říct, co je mně příjemný. To, že mě je příjemný, když mi někdo šáhá na prsa, nebo když mi někdo šáhá, třeba jsem zjistila, že vnitřky stehen jsou pro mě jako velice vzrušující. A nemusí to být přímo u intimních partí, ale může to být i vlastně blíž k tím kolenům. Ale vlastně celá ta plocha těch stehen je pro mě velmi taková jako bych to řekla, no jim vypadávají slova, intenzivní. Ať už se jedná o nějaký silnější jako plácnutí, anebo prostě jako šimrání. A jako kde jinde se naučit tu komunikaci, když ne v tomhle. Prostě pokud někomu přijde jako divný, že tohle říct partnerovi nemůžeme, tak už je divný, že zrovna věc jako tohle je mi příjemný s partnerem, s kterým žijete třeba roky, už tam bych zbystřila, proč je mi to divný. Bojím se na to, jak bude reagovat, nebo vlastně už jenom a začnu přemýšlet sama o sobě. Proč je mi vlastně divný a mám strach z toho říct partnerovi, že je mi něco příjemný anebo nepříjemný. A už se dostáváme do toho koloběhu, toho přemýšlení, té intimity, té komunikace. A ty signály té rozkoše jsou někdy tak strašně moc jemný. Stačí právě z pohledu toho rigra je výborný, když pozorujete tu partnerku. Nám jako partnerkám, jako svazovaným, to může být docela nepříjemný ze začátku, protože nejsme zvyklí na ty pohledy. Nebo třeba, teda aspoň já jsem nebyla, ale když vlastně ta partnerka něco se jí líbí a neumí to ještě říct nahlas, neumí to vlastně přes ten krk přenést, tak se usměje, nebo má husí kůži, nebo prostě jen se jako zavrtí a udělá takový to A vlastně ten rigger zjistí, že co jí je příjemný, aniž by to ta partnerka řekla. A je to vlastně docela důležitá součást, protože rigger vždycky musí koukat na reakci partnerky. Jestli někdy se jenom ušklíbne, protože to fakt jako bolí, někdy se prostě zasměje a někdy dělá takový to, teď je mi to jako příjemný a začne se tam jako vlnit, jako ten had a nemusí vlastně vůbec nic říkat. A už jenom to zase propojuje tu komunikaci, tu neverbální komunikaci mezi těma partnerama a my vlastně potom v jakýkoliv komunikaci vlastně zjistíme, náš partner přišel domů a vlastně zjistíme už jenom pohledem, jakou má náladu a můžeme mu tu náladu změnit, protože budeme vědět, jak na něj. Co se týče když vlastně zkusíme nějaký svazování, nějaký prvotní věci, nebo možná i hloubš, tak je strašně důležitá ta následná péče. Je to stejný jako u kadeřnice. Nejdřív vám ty vlasy umyjou, potom vám vlastně ty vlasy ostří a nabarví a potom dává následnou péči. Doupraví ty vlasy, vlastně stabilizuje ten proužitek těch vlasů, stabilizuje jakoby do toho vlasu, uzamkne to tam. Pokud my nebudeme mít tu následnou péči, tak to, co jsme v tom svazování, v té energii našli, nebo jsme si tam jakoby zvědomili, tak se v nás neukotví. Pokud tam prostě nebude to takový ten přechod do toho reálního světa, protože my vlastně se většinou ztrácíme. Ztrácíme se ve svý mysli, ztrácíme se ve svých myšlenkách. Funguje to podobně jako meditace. Pokud vlastně si tam jako ulítnem na těch věcech a nedáme se zpátky dovnitř do toho těla, tak se to vlastně neukotví v nás a budeme prostě jako rozevlátý a odfoukne nás to úplně daleko a nedostaneme to do té reality teď a tady, protože je sice krásný ulítávat si na něčem, ale žijeme pouze pořád tady v té realitě. Takže je důležitý být v
té realitě. A ještě se podívám. Dobrý, máme všechno nabitý. Je tady vhodný třeba pomazlení, pusinkování, hlazení, pečovat o ty svázané místa, prostě tam, kde je to svázaný, prostě jenom hladit, vnímat, koukat si do očí. Nemusí to být vůbec žádný, může to být obětí, může to být jenom ležet vedle sebe, držet se za ruku a jenom vnímat, co se právě stalo, protože ty prvotní věci, ty prvotní svazování budou tak strašně intenzivní, že vy vlastně vůbec nebudete vědět, co se to tam jako odehrálo tím, že vás někdo sváže a najednou jste se dostali do úplně psychického myšlenkového rozpoložení a zvědomilo se vám nějaký trauma. Jak je to možné, že teď a tady mě prostě někdo obváží ruku a najednou mi vyskočilo to, že někdo mě, nevím, v 10 letech prostě chytnul za ruku a tak strašně mě to bolelo. A je vlastně dobrý i potom následná ta komunikace. Ruce jako první nástroj. Zase máme tady nějaké cvičení. Zkuste to sami nebo s partnerem bez provazu, ale jenom na to propojení. Právě zjišťovat, kde můžu přitlačit, kde můžu být hladčí, kde můžu třeba štípnout nebo plácnout. Naučíte se tam třeba, nevím, když plácnete, ona řekne dobrý. Plácnete víc, ona řekne, hele, dobře, tak tady už jsem možná trošičku na hraně, ale zkus to teda ještě trošičku víc. A už se tam zase učíme tu komunikaci. On vlastně, partner plácne ještě víc a ona řekne, dobrý, tohle už je možná trošičku na hraně, ale ještě jsem to zvládla, chci vědět, kam až můžu zajít. A ten partner prostě plácne jako blázen, třeba, nebo štípne, cokoliv, to je jedno, přitlačí, prostě zmačkne a ta partnerka řekne, stačí, dost, tohle už je pro mě moc. Zjistí tam, kde je ta hranice. Když nezjistíme, kde je ta hranice v našem těle, kde máme hranici bouchnutí, štípnutí, plácnutí, nevím, čehokoliv, jak můžeme vědět, kde máme hranici v tom těle a v té hlavě? Nebo v těle, v těch emocích a v hlavě. A cíl vlastně je tady navnímat tu energii partnera. Pomalé, jemně, někdy to může být prostě vášnivě, a garantuju, že prostě to poznáte okamžitě. Pak na vás ten člověk jenom šáhne a vy to budete vědět. Takže taky netrvá to 5-10 minut, není to nic dlouhého, můžete to dělat i sami, protože zjišťování našich hranic a našich choutek sami doma v bezpečí, Ježišmarja, pokud to nebudeme vědět my sami, jak to může vědět partner. Dostávám se tady teďka z toho, jsme v těle, do zvědomování toho traumat. Mnoho lidí si vlastně s BDSM zajímá z profesionální hlediska, aby se to, teď jsem to tady chtěla přečíst, jsem chtěla říci, omlouvám se, že mnoho lidí si vlastně BDSM jako svazování bere z toho profesionálního hlediska, právě z toho umění, z toho tu bolest, tu rozkoš a tak. A možná by se mnou nesouhlasili, že je to vlastně propojení s vědomováním traumata a vlastně po té psychické stránce, i když si myslím, že že jsou lidi, kteří to mají dost podobně jako já a souhlasili by se mnou. Já jsem se vlastně dostala trošičku náhodou k tomu, k tomu shibari. A už jsem tady o tom mluvila, že si pamatuju na ten svůj první prožitek a mě to třeba ukázalo jako spoustu věcí. Už jenom první 2 až 3 svazování, protože vlastně jedno jsme měli doma, druhý jsme vlastně taky zkoušeli doma a pak jsme jeli na workshop. A tam to bylo trošičku intenzivnější a měla jsem tam tu jistotu toho, že jsem v tom bezpečném prostředí, že tam nejsem jenom s tím mužem. Neměla jsem potřebu toho se bát. A zjistila jsem, že tam mám strach z doteku. Z toho, že na mě lidi šahají. Já jsem to tady neměla nikdy ráda. Nějak jsem si to jako neuvědomovala. Nebylo to pro mě, já to dám trošičku níž. Tak. Nebylo to pro mě nějak jakoby, bylo to nevědomí, tak bych to řekla. Strach z odevzdání kontroly. Ježišmarja, to pro mě bylo já, která jsem prostě musela být furt v té kontrole s tím, že jsem vlastně byla v narcistickém vztahu. I to dětství, které bylo s psychopatem, tak mě nutilo všechno mít pod kontrolou, protože jsem potřebovala přemýšlet nad tím,
jaký ten dotyčný má zrovna náladu, abych ho třeba nenaštvala, nebo prostě, aby to mezi náma jako fungovalo, aby doma byl klid, aby děti vlastně tím nezískali úplně, nevím, nějaký další trauma, aby prostě byl doma klid. Takže jsem tu kontrolu nad vším musela převzít a tady jsem vlastně zjistila, že ji neumím odevzdat. Hrozně moc dlouho jsem ji chtěla odevzdat, hrozně moc dlouho jsem nechtěla být v té mužské verzi, ale vlastně jsem to neuměla, hrozně jsem se toho bála. Strach z intimity je ta další věc, která vlastně mě to způsobilo v tom dětství. Z toho, že tam byl pokus o znásilnění. Naštěstí k tomu nedošlo, ale vlastně to trauma od nějakých možná 10 let si táhnu sebou do té dospělosti. A já jsem se jakoby nikdy neuměla odvázat, pustit tu kontrolu, prožít ten sex nebo vůbec nějaký intimnosti, hlazení. Neuměla jsem to prostě, byla jsem jako zavřená, hodně uzavřená, aby mi právě nikdo nemohl ublížit a aby tam vlastně byla pořád ta kontrola. A neuměla jsem to pustit třeba, ale já to jako všechno věděla, ale nevědomně. A tady se mi to prostě zvědomilo takhle jako puf, protože jsem vnímala, co mi ten pro vás dává a vlastně tím, že já teda mám partnera, který, když mě váže, tak většinou pečuje, tak se mi tady v tom hodně toho zvědomuje. Na začátku to bylo hodně silný. I uvědomění jsme o tom potom jakoby mluvili. Další věc prostě, když o tom nebudete mluvit, o komunikace toho, že se vám teďka tohle otevřelo, nikdy to vlastně vám to šibari nedá to, co by mohlo. A zase se tam učíte prostě tu komunikaci, strach z emocí. Bylo to, já jsem, nevím, možná někdy jsem moc emotivní, někdy jsem moc zavřená. Strach z emocí je vlastně něco, co vždycky jako chceme. Chceme právě ty emoční jako vztahy, ty hluboké vztahy, ale nejsme schopní do toho ty emoce bát. Bojíme se ty intenzity těch emocí. A tohle se mi tam třeba taky zvědomilo, že já se toho vlastně bojím u sebe. Chci to po těch druhých, ale já se toho bojím u sebe. A zase, co nemáme v sobě, nemůžeme očekávat od těch druhých. A vlastně je to skvělá ta komunikace, partner o vás zjistí mnohem víc, vy zjistíte o sobě mnohem víc a ten partner kolikrát se vám otevře mnohem víc, než vlastně vy byste čekali. Je to terapie? Tady je právě ten tenký led, kdy někdo řekne, že ne. A absolutně teďka nechci zacházet do toho, že to je nějaký psychoterapeutický, já nejsem člověk, co má psychoterapeutický výcvik, nejsem psycholog. Nechci vůbec znehodnocovat nějaký lidi, co potřebují psychologickou terapii. Absolutně ne. Jde tady spíš o tom, že řekla bych, že to je o psychicky zdravém člověku, který chce jít, jak bych to řekla, dál do svého nitra, poznávat dál sama sebe, poznat svý tělo zevnitř, svoji psychiku zevnitř. No já jsem se tak naučila komunikovat jak lehčí témata, tak silnější, intimnější. Naučila jsem se třeba i to, že mám jako strach z něčeho říct, hele, já takhle nechci něco v životě, nebo mám a takovýhle hranice. Dřív jsem to jako neřekla, prostě jsem se to hrozně bála. A šibari vlastně bylo to, co mě to po kousku naučilo. I přes ten strach říct, hele, já to takhle nechci, protože je rozdíl, když někomu řeknete, tady jednou někdo vás váže, já to takhle nechci a najednou mu to musíte říct 15krát, protože vás to prostě bolí, protože jste narazili tady na nějaké místo, který vás bolí. Takže nehledě na to, že když se nemůžete hejbat, tak začne mluvit vaše hlava. Hodně začne mluvit. Někdy začne řvát, někdy začne brečet, někdy se smát, někdy vás ponižovat. A tohle všechno začínáme vnímat. Tím, jak se nemůžeme hýbat, začínáme sami sebe poslouchat a komunikovat sami se sebou. Protože může trvat svazování hodinu a vy nemusíte vyřknout nahlas ani slovo, ale mluvíte jenom sami se sebou. Trauma a léčení skrz šibari. Já tady vlastně o tom mluvím pořád dokola a dokola. Tam vlastně, kam až se šibari dostalo, je vlastně od mučení k naprosté důvěře. Zase tady mluvím o tom,
jak si pamatuju ten svůj první úvaz a byl to přesně tenhle úvaz, který tady vidíte. A byly to vlastně svázané ruce takhle před sebou. A vlastně to byl úvaz, kterýho, když by jsem se takhle prostě pohnula párkrát, to ze mě spadne, anebo prostě to dám jako nahoru. Nebylo to nic, co by mi mohlo ublížit. Jde o to, že vlastně byl to vlastně úplně ten stejný úvaz, stejný, jenom vlastně jsme měli vyměněný role, kdy já jsem vlastně měla svázané ruce a začala jsem tam vnímat, co mi je nepříjemný. A většinou věcí, když vás jako někdo svazuje, tak ano, zvědomíte si to tam, ale většinu věcí si uvědomíte, až když vás rozvážou. Mně to tam bylo takový jako nepříjemný a bylo vlastně nepříjemný a příjemný, protože tam byl pocit bezpečí, ale vlastně nepříjemný to bylo skrz to, že jsem se nemohla hejbat. A já jsem si třeba konkrétně tady zvědomila to, že je mi nepříjemný obětí. Na tom by vlastně jako by nebylo tak nic zvláštního, ale mě vlastně v dospělosti byly nepříjemné doteky od kohokoliv. Ať ke mně přišel dospělá osoba, pohladila mě, nebo kamarádka, obejmula mě, moje rodina, moje ségra, nebo jsme si prostě dali vzájemně pusu prostě rodinou, kamarádskou. Bylo to vlastně úplně jedno, jestli to byl muž, nebo žena, nebo kamarádka, člověk, který ho znám, nebo neznám. A vůbec bylo mi to prostě nekomfortní, nepříjemný. Nebyla tam ta kontrola nade mnou a vlastně jakoby nad mým tělem. A tam mi vlastně došlo, že je to dost spojený s tou psychikou. Že vlastně shibari jako takový já osobně nebudu považovat za, jak bych to řekla, fyzickou věc, i když ano, čím dál jsem, tím víc to považuji za fyzickou věc, ale když chci, ono záleží taky, kam chcete jít. Jestli chcete jít do té fyzické části nebo do té psychické části, a to se vám prostě vždycky otevře, protože někdy to můžete používat jenom jako, jak bych to řekla, sexuální zážitek a někdy právě jdete do toho traumatu. Ježišmarja, teď si to tady rozbím. A já vlastně, když jsem si uvědomila, že nesnesu ten pocit toho objímání, tak jsem si říkala, že jako proč vlastně celý život to bylo jediný, co jsem jako chtěla, co jsem potřebovala, mít tu blízkost a to jsem jako neuměla, takže jsem to vlastně chtěla, ale vlastně jsem si to blokovala, protože jsem se toho bála, neuměla jsem to a i když vlastně mamka nás měla pořád potřebu objímat, tak jako já jsem nechtěla. Otázka je, proč jsem jako nechtěla, jestli to bylo moc nebo málo, protože každý má zase tu hranici toho doteku jinde. A tam jsem si vlastně uvědomila, že vlastně ten dotek, to obětí, je o téma přijímání. Možná to nesouvisí s ničím, si řeknete téma přijímání, co to jako má být. Ale jak už jsem někdy na začátku řekla, tak vlastně ženská energie je o přijímání, protože je mínusová a je jako vtahující do sebe, kdežto mužská je dávající a vlastně plusová. A tam jsem si vlastně nějak možná naskočila na tu svoji dráhu, buď být ženská, nauč se být ženskou, protože téma přijímání je vlastně v podstatě ženská záležitost. A vlastně byste si ani neřekli, že skrz to, že mě někdo sváže ruce k sobě a vlastně neumožní mi se hýbat, že si vlastně zvědomím to, že neumím přijímat a že vlastně neumím být v té ženské energii. Je to prostě, tady máš fyzickou věc a dostaneme se do psychické věci úplně někam jinam. To prostě nečekáte, že se dostanete až do takovýhle hloubky a tam se vlastně tím, jak s tím začnete pracovat, tak se tam otevře další téma, který si můžete zpracovat a můžete jít v tomhle dál. Není to pro nás bezpečné, protože zranitelnost
pro nás není bezpečná. A my, když jsme svázaní, tak jsme zranitelní. Je to vlastně další téma, který nám ukazuje, že se vlastně bojíme věcí, který vlastně vůbec nevíme, že se jich bojíme, protože nám v té hlavě začne blikat to červený světýlko a celým naším tělem, celou naší hlavou nám prostě začne problikávat, nejseš v bezpečí, nemůžeš se jakoby hejbat a to tělo vlastně začne vnímat z pohledu toho jako zvenku. Nemůžu se hejbat, bolí to, zastav to a tak dál a vlastně nám to může, jak bych to řekla, právě spustit i ten proces takového té paniky. V tu chvilku je právě vhodný, aby jsme měli buď u sebe okamžitě rozvázáme, anebo aby jsme měli u sebe ty traumanůžky, protože i to se může stát. Jsou prostě situace, kdy nám to tělo ukáže, tohle už je moc a my to ani nevíme. A najednou se prostě z nás spustí proces prostě panický ataky a potřebujeme z toho rychle ven. Já se tady znova napiju. Myslela jsem si, že nebudu vědět, o čem mluvit a už tady hodinu povídám sama se sebou. Jak poznám, že se mi trauma zvědomuje? Jedním slovem emoce. Každý vlastně to zvědomění traumat v nás otevře nějakou tu emoci. Může nám to právě vyvolat smích, pláč, třes, vztek. Může to v nás vyvolat cokoliv a vlastně v prvotní fázi je důležité to vykomunikovat, protože můžeme se začít třást, my nevíme proč a partner prostě ten rigger může spanikařit a automaticky vás prostě rozvazovat a vy řeknete stop, nechci rozvázat, jenom to potřebuji prostě prožít, protože některé ty emoce jsou důležitý, jenom je prožít a vlastně když to vykomunikujeme, hele, není to pro mě, nic mě nebolí, všechno v pohodě, jenom je to pro mě divně nepříjemný, nevím, co s tím mám dělat, prostě objevilo se mi to třeba v břiše, v hlavě, v krku, není to pro mě nepříjemný, ale necháme to bejt, tak v tu chvilku je dobrý vrátit se k dechu. Vlastně z toho vnitřku, teda z toho vnějšku, z toho těla, který nám hlásí, že jsme jako v nebezpečí, je skvělý tím dechem se dostat dovnitř. Protože my pokud začneme vědomě dýchat nádech a výdech, ne vždycky to teda jde, když vám jako svážou hrudník, ale i tam to jde. I tam to jde prostě prodýchávat. Tak vlastně poodstoupíme od té situace, řekneme vlastně svýmu tělu, že se nám nic neděje a v tu chvilku se můžeme začít ptát sami sebe. Proč mě to bolí? Co se mi to snaží ukázat? Jakou emoci v tom mám? Jsem vzteklá, mám radost, mám slzy, vadí mi partnerova vůně, cokoliv. Ale pokud se vlastně my nedostaneme z těla dovnitř do té hlavy, tak budeme chtít okamžitě rozvázat. Takže je důležitý případně v nějakých těch chvilkách tam, kde vlastně máme ty vědomí hranice, které už známe z předchozího toho cvičení, tam si vlastně řekneme, je to moje hranice, není to moje hranice. Dobrý, není to moje hranice, tak pojď, jdem se prostě v té hlavě, jdem se na to podívat hloubš a pokud to bude moje hranice, řeknu si prostě, hele, rozvaž mě, tohle je věc, kterou já ještě nejsem schopná zpracovat, protože si myslíme kolikrát, že jsou všechny věci, které jsme schopní zpracovat vůbec. Není to tak, jsou věci a věci a my jsme na některé věci připravení. Jak už jsem říkala, před 2 lety jsem si vůbec nedovedla představit to, že tady budu mluvit o nějakým šibari. Nebyla jsem na to psychicky připravená a musela jsem dospět do té úrovně, kdy mi je to vlastně úplně jedno, co si o mě kdo řekne a já vlastně budu předávat jenom to, co jsem prožila a můj pohled a ať si z toho vezme každý to svý. Ale byla to pro mě cesta. 2 roky. To je stejný, jako když se nám zvědomí nějaký trauma a my si řekneme teďka, hele, to nedám, tak to není selhání. Prostě jenom na tom dneska nejsem připravená. Můžem to zkusit za měsíc, za 2, za půl roku, nebudem to třeba možná zkoušet vůbec. Ale to, že my máme nějaký zastavovací fáze, neznamená, že to je selhání. Spouštění
trauma. Vlastně to je jakoby práce s traumatem. Takzvaný trigger points. Je to vlastně v těle, je to v tom zevnějšku. Je to ten pocit omezení pohybu, svázaný ruce, nemožnost se hýbat, tlak na hrudi, svěrací úvaz, protože jsou úvazy, které vás prostě sevřou a vy fakt nemůžete dýchat a musíte dýchat jenom povrchově a musíte hledat ty místečka, kam se můžete nadechnout. Zjistíte, že se můžete nadechnout tady nahoru, nebo zjistíte, že se můžete nadechnout pod břicho, nebo prostě jsou určitý, nebo do břicha. Je spoustu míst, kam se můžete nadechnout, zjistíte to vlastně až potom, co vás někdo, vám to jakoby znemožní vlastně dýchat a doteky na citlivých místech. Vlastně všechno tohle může zvědomit ty traumata, protože třeba spousta holek nebo i mužů mají nějaký takový to, hele, nevím, teď to přeženu. Někdo kdysi v mládí mě prostě chytil pod krkem a jsem se zmačkala až moc. Chytil mě pod krkem a teďka třeba, když můj partner tohle udělá, tak mě to zvědomí prostě tu situaci, kdy já jsem byla v reálném nebezpečí. Ale teďka už v tom nebezpečí nejsem. To samé, ten neumožnění vlastně toho pocitu, teda toho pohybu, zase, může to být, že nás někdo prostě držel, nebo nevím, i babička, když vlastně jsme byli mrňaví a nám se nechtěla, babička nás tak jako tiskla. Může to v nás vlastně jakoby překročení těch hranic ukázat to překročení těch hranic. A okamžitě může se nám tam ukázat dokonce i ta situace, i ta vůně těch lidí. Tak máme spouště traumata psychický a intimní. Oční kontakt. Spousta lidí si řekne, že ty brďo, oční kontakt, teď to není nic jako důležitýho, není to nic, co by člověk nezvládl. Vůbec to není pravda, protože jako dlouhodobě koukat do očí někomu a nic neříct a jenom tam procitovat ty emoce, ty pohledy, protože tam vnímáte a cítíte, že ten člověk s vámi má soucit, nebo že je na vás naštvaný, nebo že po vás sexuálně touží a vidíte to, může to zase způsobit, nebo vlastně jakoby zvědomit spoustu těch věcí. To samé blízkost a objímání, paradoxně to může bolet, pokud v minulosti tyhle ty věci chyběly. Pocit ztráty a kontroly, obava, že se nemůžu rozhodovat, protože možná, když mi někdo v minulosti zakázal mít ten pocit mít tu kontrolu, tak se mi možná něco stalo. Možná nám někdo tak ublížil, nebo možná jsme o někoho přišli. Může to být cokoliv. Všechno tohle vlastně v nás může vyvolat ty traumata, je toho mnohem víc. Tohle je pouze pár jakoby ukázek, co vlastně nám může zvědomit to trauma. Strach z toho doteku. Jaký jsou vlastně projevy? Napětí v těle, odmítání blízkosti husí kůže nebo i panika. Jak s tím vlastně pracovat? Začít, no i když, takhle, možná kolikrát o tom ani nevíme. Takže pokud se nám to zvědomí, zastavit to, říct partnerovi stop, hele, mám tenhle a tenhle pocit, mám tenhle a tenhle problém, pojďme to zkusit spolu nějak jakoby vyřešit. Je dobrý začít vlastně pomalu, polehoučku, jemnýma dotykama, právě šimráním, prostě dlaně, hřbetu ruky, dovolit si říkat, tohle je moc, tohle je pro mě jako příjemný, nepříjemný, takzvané to mapování těla. A vlastně postupně jít po těch schůdkách, jeden po druhým, až vlastně si to třeba to trauma, to téma toho traumatu prostě vyléčíme a už nás vlastně nebude jako triggerovat. Strach z odevzdání kontroly. Projevení samozřejmě. Potřeba řídit, obavy se svázání, neklid při omezení pohybu. Jak s tímhle pracovat? Používat bezpečné slovo už od začátku. To vědomí, že to kdykoliv můžu zastavit a ten partner mě poslechne. Když začneme v tom právě někdo mi sváže jenom ty ruce a já budu prostě, dejme tomu třeba při sexu nebo při nějakých intimních hrádkách, jenom pozorovat, co se děje, tak já už vlastně můžu hned na začátku zjistit, jak se ten partner k tomu zachová. Protože pokud ten partner už na začátku bude mít takový
takový ty věci, ale prosím tě a Ježíš, ty toho naděláš, tak to je prostě nemůžete mu ani předat tu kontrolu. Člověku, kterému 100% nevěříte, nemůžete předat žádnou jako kontrolu nad ničím, nad životem, nad intimním životem, nad financema a zase přebíráte si tu kontrolu vy sami a dostáváte se do té mužské síly. Strach z intimity je většinou docela častý téma. Problém právě s očním kontaktem. I to je intimita. Jako oční kontakt je velmi intimní záležitost, zvlášť při nějakých mazlicích věcech a tak oční kontakt vám vlastně řekne docela víc, než byste chtěli. A právě je tam stud, smích místo uvolnění a odpor k objímání. Kolikrát naše traumata nebo vyrovnání se s traumatem nemusí být tím, že někdo pláče nebo prostě se vzteká. Dokonce smích je varianta vyrovnání s traumatem nebo s nějakou nekomfortní situací. Spousta dětí, když jim je jakoby něco nekomfortní, tak se smějou. Je to zajímavý, myslíme si, že to je v pohodě všechno, ale vlastně oni to jenom neumí projevit jinak a někdy se to může tímhletím způsobem zvědomit. Opět, jak pracovat se strachem z intimity. Nejprve budovat intimitu mimo lana, těma pohledama, dechový cvičení, pomalý dotek, používání šátku na zavázání očí. Snažíme se ponořit právě do toho těla a bez tlaku na to dívám se na tebe, protože i to nám je docela nepříjemný. Třeba konkrétně mě to bylo velmi nepříjemný, když se na mě můj partner díval. A on si to tak jako jenom mapoval, prohlížel, prostě užíval si to. Ale já jsem to právě měla jako nepříjemnou součást a začala jsem se smát. Ale vím, že to nebyl smích, jakože aha, to je hrozná sranda, ale já jsem se začala smát z toho, že je mi to nepříjemný a tohle byl můj ventil. Nezačala jsem brečet, ale začala jsem se smát. A zase je to o té komunikaci, o tom sdílení, co mi bylo nepříjemné, proč to tak bylo, proč jsem se začala smát. Jo? Partner nemusí vědět, může si myslet, že vám je to vlastně hrozně příjemný, smích většinou značí příjemný, ale vám je to nepříjemný. Stejně tak jako pláč může být z toho, že jsme smutný, ale z toho, že jsme šťastní. Je to vlastně úplně jiná polarita, ale je to vlastně jenom o té komunikaci, aby ten partner věděl, co se děje. Strach z emocí. Projevy. Nečekaný pláč, panika, smích, zadržování dechu. To je vlastně zadržování dechu. Ano, strach z emocí. Vlastně ta intenzita, možná to znáte, holky, nebo možná i kluci. Já osobně to mám třeba právě při tom sexu, kdy zadržuju dech, protože je pro mě ta intenzita moc intenzivní a já to neumím přijmout, takže zadržím dech a tím si to vlastně stagnuju a zastavím, protože pokud bych to prodýchávala dál a dál, tak se to vlastně zintenzivňuje. Když si vlastně budete dýchat jakože moc jako častěji, tak se vlastně ty emoce v vás, ty vibrace zvyšujou a tím, že vlastně zastavíte dech, nebo vlastně snížíte tu intenzitu toho dechu, snížíte se i ty emoce. Takže zase, jak s tím pracovat? Vést vědomý dech. Zkusit právě nádech, výdech, ukotvení, co mi to dělá, jak se v tom cítím. Můžeme si vlastně připravit prostor pro tu následnou péči, kdy tam vlastně máme zmizí tam vlastně taková ta kontrola, co bude potom. My už to budeme vědět, protože vlastně následná ta fáze bude, že si dáme deku okolo sebe, že vlastně si dáme čaj, že se obejmeme. A když začneme plakat, uvědomit si, že můžeme, protože ty emoce potřebují jít ven. A vlastně pláč, stejně tak jako smích, je pro nás vlastně nejlepší variantou vyndání toho traumatu. Ty emoce vlastně prožít. Většina věcí, když nám vlastně v dětství říkali přestaň brečet, tak to tělo vlastně neprošlo tou situací, neprošlo si tím, jak bych to řekla, ne traumatem,
A to je jedno, prostě neprošlo si tou emocí a zastavilo jí, zaseklo jí. Tím, že se nám někdy zvědomí v těch úvazech, vlastně stačí to jenom vybrečet. Prostě já jsem smutná, já jsem vzteklá, prostě to vybrečíme, vyřveme a dovolit si to, nehodnotit to, že brečíme. Prostě brečíme, tak brečíme. Říct partnerovi, hele, mně se teďka něco otevřela, to potřebuji vybrečet. A partner vás nechá. Řekne, chceš obejmout, nechceš obejmout, mám tě rozvázat, nemám tě rozvázat. Vy mu řeknete, co má dělat a dostanete to, co chcete a to, co vlastně to tělo a mysl a vlastně vy, co potřebujete. Jak pracovat s traumatem dál? Protože co se týče toho shibari, opravdu to v nás může vyvolat spoustu traumat, spoustu věcí a je to vlastně potřeba právě ukotvit. Někdy je to ta stopa z té minulosti a vlastně všechno. To, co jste tam zažili, to, co jste tam jakoby prožili, má smysl. Důležitý je v tom najít tu sílu. A praktický krok je k tomu právě dech a tělo. Vracejte se do dechu, protahujte se, dýchejte. Dobrý je deník, protože tam vlastně na spoustu věcí potom zapomeneme. To, co se nám dělo, to, co se nám zvědomilo, já jsem na takových věcí zapomněla, pro mě zůstaly prostě ty nejdůležitější zážitky, ty nejsilnější a ten zbytek nějak vymizel. Já neříkám, že to není špatně a pokud s tím chceme pracovat dál, je důležité o tom vědět. Někdo je k tomu potřeba vypsat, já třeba mám tu potřebu se z toho vymluvit. Takže když dáme i svým emocím jméno, můžeme vlastně potom ho poslat do tam, kam patří, i s tím jménem a vlastně poslat tu emoci jakoby dopryč. Sdílení, to je přesně ono. Mluvím o tom se svým partnerem. Tohle se mi dělo, nebo s kamarádkou. Nejlepší je teda s partnerem, ale pokud si s tím nejsme jistý, zkusme nejdřív tu kamarádku a potom teprve můžeme s tím partnerem, když se jakoby bojíme. Ta následná péče potom. Já třeba kolikrát, pak nevím, třeba večer nad tím přemýšlím, je mi třeba z toho špatně, není mi z toho úplně fajn, není mi z toho dobře. Je pro mě důležitý mít tu následnou péči i já sama. Pokud vlastně s partnerem máme tu péči potom, svazování, jako přímo potom aktu jako takovým, ale pro mě je třeba ta integrace těch zážitků třeba na, nevím, 2 až 3 dny, může to být klidně i týden, měsíc, a je důležitý, aby my jsme se uměli sami sebe opečovat a zase dostáváme se do té ženské síly, dostáváme se do těch svých myšlenek, učíme se o sebe pečovat a tohle bych řekla, že vlastně nás posouvá zpátky do té své ženskosti, protože všechno je to o té svý vnitřní práci, o práci s komunikací, o práci s nějakou sebepéčí a tak dále. Pokud se objeví nějaký opravdu silný téma, se kterým si neumíme poradit, a je to dost možný, je v pořádku vyhledat terapeuta. Říct mu, co se stalo, že se tady objevilo tohle téma a že si s ním nevíte rady, že je to pro vás tak moc silný, protože je to prostě práce s psychikou a někdy nám ta psychika může dát dost jako na prdel a i tohle je v pořádku. Nemyslet si, že jsme nějaký, hele, tohle zvládnu dalším svazováním a dalším prostě mluvením o tom. Ne, některé ty traumata jsou tak velký, že je prostě v pohodě řešit to přímo nějakým psychologem, s psychoterapeutem a vlastně s někým, kdo je k tomu odborně jakoby daný. Asi to nejdůležitější je prostě být na sebe laskavá. Protože to trauma je odpojení od těla, od emocí a uzdravení je obnova propojení se sebou. A někdy to tam může skřípat a my si můžeme připadat neschopný, protože nám to někdy někdo řekl, anebo že to nezvládneme. Prostě ne. Teď jdu tímhletím směrem, teď jdu ten krůček po krůčku a jasně, a taky si můžu říct, a teď to nezvládám, protože i to je jako v pořádku. Nevím, já měla třeba tuhle masterclass. Vlastně po workshopu jsem ji napsala za 6 hodin asi, celou tu prostě i s e-bookem. A
trvalo 0,5 roku, než jsem to vlastně vůbec vydala, protože ano, bylo tam takový to sebebičování, že nejsem dost a že neumím tohle a tamto, jsem neschopná, že zase jsem něco začala a zase jsem něco jako skončila, ale pak jsem si vlastně řekla, že prostě jenom není ten čas. Ten čas nastane, až bude. Až bude, tak já to prostě jsem schopná natočit za 2 hoďky a ano, i se strachem půjdu, ale je ta laskovost k sobě. Něco mi to zvědomí a laskavě jdu cestou. Každý má jinak dlouhou. Někdo natočí video za týden, někdo za 2 hodiny, někdo ho natočí po roce. A nebo někdo vydá nějaký produkt po 2 letech, až bude schopnej to stejné partnerství. Někdo prostě je schopný do vztahu za týden, někdo potřebuje pomalý kručky a někdy jsou opravdu pomalý a může se zdát, že se to nehýbe, ale vlastně hýbe. Jenom pomalinku, každý má to tempo jiný. Takže být k sobě fakt laskavá a nevyčovat se za ty věci. Rituály na zpracování emocí. Jak už jsem říkala, zapsání emocí do deníku, intimní komunikace s partnerem, teplá koupel, pomazlení s partnerem, k rozebrání té situace. A jak už jsem říkala, spoustu věcí si potom nepamatujeme. A můžeme se k tomu třeba vrátit a říct si, jo hele, na tohle jsem vlastně zapomněla, tohle vlastně bylo takhle, a možná jsem si to ještě nespracovala tak, jak jsem potřebovala, tak jdu na tom pracovat, protože nejhorší jsou ty jakoby ty nevědomí, že něco nevíme a pak se nám pořád opakují ty stejné situace, protože nevíme, že máme nějaký takovýhle nastavení. A co bych ještě chtěla dodat, že shibari není spása. Je to prostředek na to, jak objevit hravost v intimních záležitostech partnerství, jak objevit navázání toho spojení, jak vlastně se naučit komunikovat. Spousta lidí BDSM praktikuje jenom zvrhlost, ale já konkrétně jsem v tom objevila něco mnohem hlubšího. Objevila jsem tam právě tu formu té terapie a začínám se učit, nebo tady píšu, naučila jsem se milovat své tělo. Myslím si, že ještě nejsem na konci, ale tím vlastně, jak je to s tím partnerem tak jako otevřený, tak já vnímám, že začínám vnímat své tělo úplně jinak. Začínám ho vnímat laskavě, začínám ho vnímat takovým tím božským způsobem. To ženské tělo, dřív jsem si říkala, ježišmarja, ženská byť, to je strašný, téma menstruace, téma nějakých orgasmů a nevím, nějakých špičků, co my vlastně jako ženy máme. A tady vlastně začala jsem být laskavější i k tomu vlastnímu tělu. Začala jsem vlastně i vidět ty své potřeby, které jsou potřeba dosytit, třeba právě ten dotek. Dřív jsem hrozně moc chtěla být v něčí blízkosti, ale vlastně jsem byla uzavřená a stažená. A to, po čem jsem nejvíc toužila, jsem vlastně nejvíc odmítala. A teď vím, že tu blízkost potřebuji, že ten dotek potřebuji, že to je můj jazyk lásky a přestala jsem se ho bát. Pokud bude partner, který mi ho nebude chtít dávat a nebude to pro něj komfortní, tak buď to s ním vykomunikuju, protože ne všem to může být komfortní, a pokud to bude partner, který mě nebude schopný dosytit v tom, nechci úplně házet tu vinu na toho partnera, protože ano, my se máme dosytit sami, ale v tom partnerství vlastně vyhledáváme možná, nebo aby ne to, co nám jakoby chybí, nevyhledáváme to, co nám chybí, protože to je z nedostatku, ale chceme, aby nás ten partner doplnil. Vlastně chceme tam být někdy ty malí holčičky, ty malí kluci, aby vlastně v těch chvílích, kdy my jsme ty malí a nemáme kapacitu na to řešit tenhle velký svět, potřebujeme, pardon, teď mě to tady spadne celý. Dobrý. Potřebujeme vlastně, aby někdo byl nad náma, aby tam byla nějaká ta autorita, aby se mohli ponořit do toho dětského tělíčka, být tam prostě jenom v tom obětí a být tam vlastně v tom, co nás dosytí v těch daných chvílích, když my na to nemáme tu kapacitu z toho daného světa. Možná bych tady na to vnímání těla dala ještě pár cvičení. Na vlastně při tom vnímání těla zavřete si oči a vnímejte tělo, kde cítíte napětí a kde uvolnění. Pozorujte dech a své pocity, co vám je příjemný a nepříjemný. Na práce s emocema.
Pokud se objeví silná emoce, strach, panika, smích nebo slzy, zastavte. Neukončujte to, zastavte, dýchejte a ono vám to tělo ukáže, co vám to chce říct. Není to vždy o ukončení a neschopnosti. Někdy je to prostě jenom tady jsem a vnímej, poslouchej, co ti chci říct, protože tělo vlastně nám schovává a ukazuje spoustu věcí, které vlastně naše hlava vůbec není schopná, jak bych to řekla, pozřít, vymyslet a tak. A ten bezpečný prostor, pokud cítíte nepohodlí, nepoužívejte imaginární trauma, teda takhle, tady jsem se přečetla špatně, pokud cítíte nepohodlí, použijte prostě imaginární trauma, nůžky a jo, takhle, už jsem to pochopila, co jsem chtěla ti říct. Pokud cítíte nepohodlí, vlastně tady jde o vizualizaci. Pokud se cítíte nepohodlně, zkuste si jako jenom v té hlavě zvědomit to nepohodlí. A to, co nám vlastně to tělo ukazuje, že prostě tady mě to táhne, protože mě to prostě někdo kdysi jako tam uviděl, nebo prostě, nevím, v oblasti pánve, hodně holky jsou zraněný v oblasti pánve, zkusit tam prostě si zvizualizovat ten pocit toho provazu, toho, jak bych to řekla, toho tlaku a vizuálně to zkuste přestřihnout, že ten tlak prostě povolí, že to odejde. Zkuste si vizualizovat už dopředu, nebo vlastně při tom, když právě zastavíte a zkoušíte, přemýšlíte, co vlastně vám to tělo chce ukázat a říct. Vizuálně si vyzkoušejte odstřihnout to trauma. Pokud to nepůjde, odstřihněte to, jakože klasickýma prostě nůžkama, a trauma nůžkama nebo jakýmakoliv nůžkama prostě, nebo rozvažte, když už tam je ta nutnost, už vlastně vás to tělo žene ven z toho, nebo ta mysl prostě, tak už vám vizualizace nepomáhá. Cíl uvědomění traumatu z práce s emocemi a bezpečností integrace. Zase trvá to chviličku, není to na nějakou dlouhou dobu. Já myslím, že tady možná se budeme asi blížit ke konci. A tady jsem si vlastně sepsala pár věcí, co mi to Shibari dalo. Je to jeden z mnoha způsobů, jak propojit se svým vlastním já. Neříkám, že to je způsob, ale jeden z mnoha způsobů. Jako máme dech, breathwork, anebo nevím, cokoliv jiného. Prostě ecstatic dance, meditaci, tak vlastně Shibari je jedna pro mě z forem zvědomování traumat. Je to pro mě neskutečný nástroj k tomu, a opravdu jsem ještě nezažila asi lepší nástroj, já osobně, na trénování komunikace s partnerem. Jakýhokoliv tématu, protože pokud se naučíme komunikovat téma, který je ohledně intimity, protože to je tabu, prostě intimita, sex a peníze jsou pro naší populaci tabu. A pokud se naučíme se svým partnerem nebo s kýmkoliv jiným naučíme se komunikovat tohle téma, tak jakýkoliv téma prostě pro nás bude už jako banální a bude nám vlastně úplně jedno, že hele, já jsem unavená. Jo? Někdo prostě se bojí říct partnerovi, že je unaven, ale tohle už nám nebude připadat jako to nejtěžší, protože my jsme zkomunikovali to, že hele, tohle se mi nelíbí. Je to pro mě brána k léčení. Je to způsob, jak se propojit se svým partnerem, prohloubení vztahu a naučit se hrát. Myslím si, že spousta z nás právě roky, co jsme v partnerství, problém té intimity sexuální je to, že si přestáváme hrát. Přestáváme si hrát. I když jsme dospělí, tak už si nehrajeme jako malé dítě. Přijde nám to divný. Na začátku těch vztahů je většinou takový to hraní, právě to dětské hraní. A to se nám vytratí. A tím, že vlastně zkoušíme nový a nový věci, tak si myslím, že protože tím, že máme Shibari a svážeme se, jdeme do úplně jiné komunity. A ta úplně jiná komunita má zase úplně jiné prostředky na to, jak si hrát v tom partnerství, v té sexualitě, v té posteli. Tohle bylo pro mě docela zásadní a milý.
Teď bych asi řekla v tom posledním, zapište si to. Sepište si to, jaký myšlenky vám probíhaly hlavou, co je novýho. Napište jednu větu, kterou si chcete připomenout, až vlastně zapomenete, co vám vlastně ta daná situace dala. A vyberte si jeden malý krok nebo rituál, který si dovolíte udělat pro sebe. Krátké obětí, dechové cvičení, rituál a nebo následná péče. Zase je to o té integritě přenést ten prožitek do každodenního života, podpořit dlouhodobou práci a propojení s tím partnerem, protože pokud, znova říkám, to neusadíme v tom těle, nikdy se to v nás neukotví. A je to zase cvičení na pár chvil, který prostě si dáte třeba u kafe, když si dáváte svůj šálek dobrýho kafe anebo čaje. Tady vám dám ještě, když tak si udějte třeba screenshot, sebereflexní zápis, abyste mohli pracovat s těma traumatama dál a s tím vlastně, co vám tato masterclass možná dala. Někdy občas nevíme, na co se zeptat a myslím si, že tady je to krásně i sepsané, takže to jsou spíš takový pracovní listy. To samý i tady. Vlastně každý je na něco jiného, protože nevím, jaký uvědomění si odnáším, co udělám pro sebe teď, jaký malý krok, rituál, někdy zapomínáme. Takže tohle si myslím, že nám docela dost krásně připomene, proč jsme s tím vlastně vůbec začali. A tohle už je poslední slide. Je to pro mě vlastně, shibari je pro mě síla doteku, je to jemnost, dominance, hravost, důvěra. Není to pro mě bolest a úchylka. Většina lidí to má obráceně, nejdřív mají bolest, úchylku nebo úchylku, bolest a vlastně nikdo v tom nevidí ten podtón toho, co vlastně shibari dneska, v dnešním světě, nebo v mém světě je. A já doufám, že jsem vám tímhle vším možná trošičku zvědomila, trošičku tu tabu rozbila, co se týče nějakých úchylek, hravosti, konkrétně shibari. Shibari vlastně svazováním mohla ukázat. Tak a teď už bych tady asi mluvila pitominy. Kdybyste kdokoliv cokoliv chtěl nebo dál pracovat s tím traumatem, zeptat se na určitý věci, tak určitě na Instagramu jako Tamony, je to vlastně ta MOONY, anebo prostě na e-mail, no, tak teď se nespomenu, to je jedno, prostě na e-mail nebo na Instagramu. Mě určitě najdete a můžeme pracovat s tímhletím zvědoměním, s traumatama a vlastně s tímhle tématem dál. Tak jo, já myslím, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla. Trvalo to jenom půl roku. A doufám, že vám to něco dalo, že jste se dozvěděli něco víc. A to je asi vše. Takže zkuste nějakou hravost přinést do svých vztahů a naučme se trošičku se dát do těch svých energií, kam patříme. Ta ženská do těch ženské energie a chlapská do těch chlapské energie, protože tenhle svět je hodně nemocný v tomhle případě. A tohle je třeba jedna z praktik, jak se dostat tam, kde máme být. Ne tam, kam patříme, anebo možná tam, kam patříme. Ne v tom špatném slova smyslu, ale v té zdravé energii. A já doufám, že vám to třeba možná i trošičku pomůže v tom zvědomování a vůbec v tom partnerství, anebo když už, tak vlastně ve svém vlastním životě. Tak jo, takže mějte se krásně, já vám popřeju hezký zbytek dne, večera, záleží, kdy na to koukáte. A mějte se krásně a případně jsem tady s další spoluprácí pro vás. Tak jo, ahoj a děkuju, moc si toho vážím.